nalivají tím volejem, jo? V jedné ruce whisky, v druhé taky. A teď se dolů díváte na ten příboj a on dělá... No normálně šumte, že jo, jako šumí moře. Je připravená, nepijte mi u toho, když... Připravená, pojďme, 3, 2, 1, teď! A to je těžký. Je to výborný, je to fakt, já můžu vás tady, ještě krásně chybí tomu jenom taková drobnost, jenom takový, pojďte se, hezký večer, pojďte jenom takhle kousíček sem, stačí, dobrý. Já se takhle podívám jenom takhle, třeba tamhle vy s tou rukou, s tou holou hlavou, jak tady sedíte. Vás poprosím, už nedělejte moře, jenom zkuste se naklonit takhle do světla trošku víc a vrhejte slunce, jo? Tak. Slunce nám bere na jamajce, moře se mu vlátí, když se tohle, dělejte maják. Pojďme, 3, 2, 1, teď! Dobře se mi točíš a zpátky. Výborný, tak jenom vynikají, už jste už měli dělat. Ještě vám poprosím vás, pojďte, zdržujete to. Jo, chybí jenom taková drobnička. Vynikající maják, jo. Tak rekapitulace, slunce, pere, do toho se boulátí moře, tady svítí maják, vy dostanete v ruce, dělejte racka, kroužíte. Kdybyste cestou chytil rybu, není to hůř. Tak, pojďme na to, moře 3, 2, 1, teď.